Nazdar, tady Čtyřka a vítejte u dalšího videa. A dneska to je čtvrtý díl z naší jízdy expresem 1566 z Igorova hlavního nádraží do Čtyřkova. A jedeme teda výlukou a objíždíme úsek Pupínčice Spawn a objíždíme ho přes traťové úseky, které jsou, kam jsem se úplně zamotal jako kretén, dobrý. Objíždíme ten úsek přes traťové úseky, Pupínčice Bagrov, Bagrov Peklo a Peklo Oakville a Oakville Spawn. Tak. Právě jedeme směr Putinov. A v Putinově budeme odpojovat dieselovou lokomotivu, jezevčíka za náma. Tady, podívejte se, tady je zastávka bez baráku, já vím, je to se mnou hrozný, ale já na to fakt nemám čas. No dobře. Tady na té trati je 160 a asi jak víte, tak si teďka něco řekneme ohledně té výluky. Výluka je z toho důvodu, že se rekonstruuje, stanice Kosticov a jede se tam asi 3000 bloků po jedné koleji. A to by se tam nevešly vlaky, ale přes tam ten úsek jezdí osobáky a ICBčka. To znamená, že rychlíky a expresy jezdí odklonama přes tady tu trasu, jak právě jedeme. A ostatní vlaky byly zrušeny. No, a ještě teda, když jsme u toho, tak si něco řekneme o soupravě. Dneska to bude možná kratší, no minule to bylo 15 minut, jo, takže to je stejně jedno. No, možná míň s tím přepravem, dobře, no. Řeknu si něco k soupravě, takže teda máme tady jednoho obláčka. Teď jsem si vytrhl sluchátko sucha, dobrý. 7 expresních vozů, s tím, že jeden je ještě nepředělaný z roku 2000. No a vzadu máme jednoho jezevčíka, který se k nám připojil pouze na úsek Peklo až Putinov. V Putinově, v tom případě, když před náma jel rychlík, tak v Putinově budeme předjíždět rychlík asi. A to znamená, že v podstatě rychlík pojede za náma, no. Teďka je asi tak 5 minut před náma, typuju. Tady jedeme po dvoru. Neptejte se proč, prostě Matěj. Protože Matěj. Tady je jedna zastávka. Zastávky jsou tady celkem dlouhý, no tak na 5 vozů, no dobře. Ale s těma osobákovýma soupravama, jak jste viděli, tak to není zas tak hrozný. Tak neptejte se mě, proč to je takhle debilně udělaný, Matěj, jo. Matěj je ta odpověď. Tady je hodně krátký peron, ale to nás úplně moc nezajímá. No a v podstatě v tady tom úseku z Pekla do v podstatě až na Spawn, ten rychlík, který jede před náma, no tak ten jede jako osobák. Tak tady se k nám připojuje trať. Tady je jenom zopakování pro rychlost 160. Tady už je předvěz před 70, no a před náma je taková krásná stanička, kde možná ten rychlík bychom mohli i předjet. Ne, tak asi ne, nebudeme tady předjet rychlík. Krásná stanička, že jo? To je nádhera. Předvěz před 70, na to pořád myslím, zbrzdíme to až na těch 70. No a 70 je krásně tady, to nám hezky vyšlo. Takže tady takhle můžeme jet doleva, tady je 90 ještě na ten kousek do toho Putinova, ale tady už je přes 50, no a tady po asi půl hodině můžeme zvednout naše dva smetáky na našem krásném obláčkovi a můžeme dojet do stanice Putinov. Jo, a asi se naplnilo to, co jsem... Ježiši, tady 50. Dobrý. To, co jsem... Moje predikce se naplnily, že tady budeme předjíždět rychlík a v podstatě tady předjíždí rychlík Express. Takže to je taky nádhera. Vidíte, že tam ještě ty koleje úplně vlevo se
ještě dodělávaj a zastavíme se tak, abychom byli lokomotivou na úrovni zadního vagónu toho expresu. Takže. Vidíte, že v podstatě rychlík už tady nějakou dobu stojí, protože jezevtík už přesedla na druhou stranu, k druhému rychlíku. Tady už v podstatě jenom čeká ten expres na nás, až odpojíme jezevčíka. Což můžeme klidně udělat takhle i na video, aby to dneska nebylo zase tak krátký. Odpojíme jezevčíka a v podstatě, jak my odjedeme, tak jezevčík přijede k tomu expresu a takhle na zadek toho expresu a ten pojede v podstatě zpátky tu naší trasu. Tak. A my můžeme asi už jet. Tady už jsme se kochali dost a vidíte, jezevčíka tam necháváme a jak to najednou jede krásně. Tak, tady se musíme pamatovat tu 50. No a v podstatě nejdřív přejede jezevčík, tady už se s náma rozjíždí pomalu. A pak odjede rychlík. V podstatě rychlík, no rychlík jako normálně rychlík, ale jakoby osobák, no a ten, tady je kolik, tady je 70, že jo, takhle zatím tím. A tady je 110. Yes, dobrý. Ten rychlík staví jako osobák, protože aby ta obslužnost byla nějaká, jako, aby ta obslužnost prostě byla nějaká, no. Co si budem, jako chcete, aby aspoň jako při té výluce ty lidi se mohli něčím projet. Zvláštním třeba. Takže dáme si den, pod náma je stanice Dobruška. Nebo spíš vesnice. Tady je Creeper, tady je mrtvej. Vlevo, jo, tady je vesnice jménem Stonks. Vpravo. A vlevo bude odstavená desítka, myslím, tygřík, ne, tak někam bude, dobře. Tak, právě jsme projeli zastávku Stonks a v podstatě příští stanice, která je, tak to je Soudruhov zastávka. A no, stanice, no prostě příští zastávka, která je Soudruhov zastávka, no a pak už je Oakville, kde je to dneska. Asi ukončíme, ne? No, asi to ukončíme dneska. Já vím, že to je dneska krátký, ale lepší kratší video než delší. Ale víte co, dáme si to tak jako, že speciálně, že tam ještě Folkvillu trošičku dáme úvrat, jako. Aby to bylo takový fair, tady před 70, tak to rychle zbrzdíme. 70 už jedeme krásně, teď přesně teďka. 71, to snad nevadí. Tak, tady krásně vyjedeme na tu dvoukolejnou trať, která přichází ze směru Soudruhov. Tady je Soudruhov zastávka. Sem bychom se nevešli. No a teďka najíždíme na hlavní trať. Z Oakville až někam úplně dál. Tady je hezky 70. Dopakovaná asi třikrát už pro nás. A tady je ještě po asi 61. zapakovaná 70. A tady už je Oakville. Tady ten úsek mám rád. Oakville mám taky hodně rád, protože mám na něj dobrý vzpomínky. Tam vidíte, jak jsem těžil něco to. Takže jsem to hezky ještě neuklidil všechno. No a tady můžeme si všimnout, že tady máme osobák ze spawnu do Oakville rychlovlaku, který asi pojede hnedka po nás, kdy v Oakville mají dlouhý pobyt. No a my tady zastavíme krásně tady. Tak. Jak nám vyšlo zastavení, se můžeme ještě podívat. Jak nám to vyšlo nádherně. Jak dlouho natáčíme? No 9 minut 43 sekund, dobře, no tak se tady dáme ještě posun, no. Já vím, že v Bagrově to nebyl ten posun, ale tam jsem netušil, že ten díl bude tak dlouhej, no. Dobře. Tak jo. Tady takhle vyjedeme na Zhlaví.
Což až tam někam úplně vyjedeme dobře, no. Tak. Ono je v podstatě důležité, jako ty posuny nějak jako neuspěchat. Hlavně na tu soupravu nejíždět jako, nenajíždět jako hulvát, jo. Tak jo. Když zajedeme až takhle někam dál. Ty posuny jsou tady prostě při té výluce jako nutný. Tak tady klidně můžeme stavět jako hulvát, no. A přesedeme se na druhou stranu. Tak jo. Všechno máme hotové. Takže můžeme vyjet. Takhle hezky objedeme soupravičku, nevím kam až nás berou, ale dobře. Nevím, proč jdeme až tudy, ale OK. Tady kladně to můžeme projet tou 70, tady to zase ničemu nevadí. Hlavně, abychom pak chtěli zastavit. Tak vidíte, že v podstatě, když jedeme tím LVčkem, tak můžeme tak hulvátit. To asi ničemu se tak moc nevadí, no. No a v podstatě pokračování uvidíte až v příštím díle. Takže se máte na co těšit za týden. Já vím, já jsem toto taky vždycky nenáviděl, ale hej, prostě jo. Buďme jako realisti, jo. Nemůže být prostě 60-hodinový video. No, 10 minut v podstatě stačí, no. Jejejejejej. Ještě jsem začal brzdit takhle brzo, protože bych si to neuvědomil, že jedu v podstatě se v pětku takhle. Tak. No a v podstatě, když se to tak vezme, tak jedeme ve stejném složení, jako jsme jeli normálně, jako jsme vyjížděli z té Kasigorova. To je nádhera, co? No a to je všechno pro tady to video. Mějte se krásně, skládejte básně. Čau, čau.